Hendo soupeř Feyenoord srovnal na 2-2 v nastaveném čase. Jak si tu situaci viděl, jak se to celý se běhlo? Tak myslím si, že nám zaprvé uškodilo to, že Alex byl střídaný, že jsme tam prostě stáli, úplně zbytečně jsme se tam dohadovali a nejspíš jsme asi vypli v hlavách, prostě, že to nějak ukopeme, měli jsme to uhrát úplně jinak, pokyny jsme měli jiný, než jsme to tak udělali. No a asi byl špatný represing na toho kopajícího hráče, že jsme ho tam nechali volného a nabíjící prostě hráč, no. Stopeři všichni hráli fantasticky a uděláme takovouhle chybu a stojí na to vítězství, no, takže to mrzí obrovsky. Dlouho to vypadalo, že tvoje branka bude vítězná. Jak jsi tu situaci viděl? Typický Kuchta gol se nabízí říct. Tak typický, už se mi na to ptali teď lidi v televizi a já prostě mám to v sobě, prostě to o sobě řeknu, mám to v sobě a tyhle ty góly prostě dávám, mám je i rád. Jsou moje nejradši góly, ale bohužel mě mrzí to, že nebyl vítězný, jo, protože by si to takovýhle utkání, si myslím, že by si to zasloužilo s takovouhle kulisou a já jsem si to osobně přál, protože přišli diváci, hnali nás fantasticky, chtěl bych jim za to poděkovat, protože teď v této dnešní době už taková atmosféra prostě nebude. No. Ty jsi dal evropský konferenční lize už třetí branku, dá se říct, že ti tahle soutěž svědčí, že se ti v ní daří? Tak daří se mi. No, lepší, starší, šťastnější by byly, kdyby jsme byli v první tabulce, ale a už měli jistý třeba postup, ale samozřejmě, že za ty góly jsem rád a jsou to poháry jako poháry a tyhle ty góly se opočítají obzvlášť. No. Ještě mi popiš tu situaci, kdy jsi ty tam byl faulovaný nebo byl jsi v souboji v pokutovém území. Takže ty jsi dožadoval penalty, místo toho rozhodčí vytáhnul žlutou kartu. Jak se to sobě hlo, jak jsi tohle to viděl? Tak jak viděl jsem první polčas, když jsem seděl na lavice, jaký má rozhodčí metr, jaký prostě chápu, že člověk dělá chyby, ale prostě tohle to, nechci se na to vymlouvat samozřejmě, ale musím to říct, stojím si za tím, že dělal prostě jako chyby, triviální, že to prostě bylo vidět i ze střídačky a tohle tu, jestli byla penalta, ten stoper si na mě počkal a viděl jsem, jak chodí do soubojů, jak on si vyžaduje prostě fauly na svou osobu a já to nechám radši na posouzení, tohle to si radši nechám pro sebe. Je to třeba pro tebe o to bolestivější, že pokud se nepletu, tak ta žlutá karta znamená, že v ten rozhodující zápas v Berlíně přímý souboj o postup nebudeš moc hrát? Tak to jsem se teď dozvěděl poprvé, že hrát nebudu teda s tom Berlíně a mrzí to samozřejmě, no, tak to bohužel to tak je, ale teď abych řekl pravdu, tak ještě mám ten zápas s Feyenoordem, tohle to jsem vůbec jako nevěděl, no, ale mrzí mě to. Každopádně, pokud zvítězíme nebo i remizujeme v posledním kole, máme jistý postup, takže ta motivace je jasná a do posledního kola bojujeme. Určitě pojedu do Berlína a pardon, podpořit kluky a abych tam byl a abychom udělali všichni maximum pro to, aby jsme tam uspěli. No.